Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou nejstarší trojčata v Česku. Danuše Schlaerová, Zdenka Killermanová a Eva Peteříková. Tak děkuju moc krát. Ctěné dámy jsou trojčata z Plzně. Ano. Vy jste byli první plzeňský trojčata vůbec, ne? Ano, nejenom, i v republice. I v republice? Vy jste byli první trojčata vůbec? Ano, ano, psalo se to v novinách. Opravdu? Opravdu, na mou duši. Děkuju moc krát tady za to. Ale to jsem nevěděl, úplně první v republice. No, vidíte to, určitě, slyšíte to. Ale když to říkáme... pozor, vás měli rodiče, když předtím měli syna, ano. A dceru. Ano. Takže vy máte ještě starší sestru a bratra. O 4 roky staršího bratra a o 2 roky starší sestru. Sestru. A pak jste se narodili vy 3 na jednou. Prosím vás, ale tak to je jako unikátní, protože my známe vždycky dvojčata, trojčata, když jsou mrňaví a ukazujeme je všichni a jsme z toho vedli, jak jsou si podobní a tak dále. Ale takhle starší trojčátka třeba. To jsou fotky z dětství. No, tak, ano. Když tak se pak na ně mrkneme. No, ale tak samozřejmě je to míněno v tom, že nejste úplný miminka, že jo? No, nyní už ne. No, ale má to nějaký dopad třeba to, že jste trojčata, tak pak v určitý fázi se ten váš život rozdělil, ne? Určitě. Každá poznala jinýho partnera. No to rozhodně. Poznala jiného partnera, založila si vlastní rodinu, každá z vás, že jo? Ano. A to třeba se odehrávalo ve stejném období, nebo rozdílně, nebo... Je tam něco, co jako ty sourozence tak spojuje pořád? Nebo dalo by se něco takového odpozorovat? Jako myslím z těch věcí i časových. Jako, že k sobě inklinujete a tak to je jasný, že jo? Ale... Jestli když se jedna vdává, druhou to inspiruje, že by se taky vdávala? Je pravda, že tady my se Zdeničkou, tak jsme měli dvojsvadbu. Vy jste měli dvojsvadbu? Ano, ano. Čili vy jste se vdávali úplně ve stejnou dobu? Ano, ano, ano. V roce 72. A vy jste se vdávala dřív? Evička rok poté. Rok poté. Takhle, my jsme, naše partnery, to byli fotbalisti, jo, košutecký fotbalisti a tam jsme, vlastně oni hráli za Košutku, všichni tři, no, tak tam jsme si je našli, no. Jo, byste si vzali část týmu vlastně. Tak asi. No, dá se říct. Takže vlastně skoro, dá se říct, že skoro tak ve stejnou dobu. Skoro jsme ve stejnou se seznámili, dobu. A pak jste se ale všechny rozvedli, pokud vím, že jo, taky, po čase. To teda nebylo ve stejnou dobu. To nebylo ve stejnou dobu. A pak jste se zase všechny tři vdali. Ano. A vy údajně jste všechny šťastně vdaný. Ano. Jo, teď jo. Opravdu? No vážně. Na mou duši. No. Tamhle třetí sestra je taková. Skip se učí. No tak, já jsem nejmladší, tak já jim dávám prostor. Jo, vy jste nejmladší. Jo, to znám. Já myslím, že tři minuty. Naučená mlčet, chudinka. Na mě taky dojde. A je tam něco, ono se někdy říká, že když jsou také trojčata nebo dvojčata, takže když, že některé věci se dostává přenášejí, že já nevím, jednu bolí tohle, tak tu druhou, že to taky... Ne, to ne, to jsme nepocítili. Ne. To rozhodně ne, ale je pravda, že určitá závislost tady je. Jo. Jo, taky jsme měli krizi, kdy jsme spolu nemluvili, ale jako v podvědomí, jo, jsme se tím trápili. Jo. To jo. Jinak jako zatím, zaplať pán Bůh, žádná z nás nebyla nějak... Je to pravda. Ne, já jsem si zakašlala a ono je to všude. No, tak tady na to kašlání musíte dávat pozor. No, ale... Já si zvyknu. Ne, ale tak ono se to říká, nebo někdy se to tak... Říká se to je pravda, ale nás to nepotkalo, že by byla některá z nás vážně nemocná. Možná pak bychom to pocítili, ale zaplať pán Bůh, jako... No a co ta starší sestra a ten starší bratr? Ty jsou spíš takový sami pro sebe, no. Jiřinka, ta nás skoro odchovala, to byla naše chůva.
No, a teď... A menšina pravá ruka? Tak asi, dá se říct. A bratr je takový samotář. Jo. Je sice no. ženatý, nemá rodinu, ale tak nějak nás nepotřebuje. Tak počkejte, tohle je ta první fotka, když jste se narodili, jo? Ano. No. To je přilepení? No, už není. Už jste ji odlepil, no. Tohle je, když vás poprvé vyfotili ano. po porodu. No. A vážili jste zhruba... Počkejte, on pan doktor si myslel, že budete dvojčata, a pak objevil, že jste trojčata, že jo? Ano. Vy jste tam byla schovaná. Ano. Tak tohle je první fotka. Ano. Tak byste měli tak kolem 2 kg, ne? Ano, tak správně. Aha. Evička měla 1,80 kg, tak byla v inkubátoru. To je ono, no. No, ale vypadáme pěkně všechny tři. Jsme baculky. No. Jsem asi ta prostřední, ne? No, to si. Tahle to... Jo, to je náš tatínek, no. S tatínkem, jo. A s tou starší sestrou. A se starší sestrou. A s kočárkou. Prosím vás, a teďko ještě, vy jste ty jednovaječný nebo dvouvaječný? Nebo no, co myslíte? Já myslím, že jednovaječný. No, určitě. Jo. Tak to máme jasné. A máte nějaké zkušenosti s těma dvouvaječnýma? S trojčatama ne. Jak, no, myslím? Takhle, po nás vlastně... My jsme se narodili ve 52. a ve 53. roce se narodila taky děvčata v Doubravce a ty už tedy byly rozdílní. Ty už si nebyly podobné. Nebyly si podobné. Takže ty opravdu byly dvouvaječné. No a teďko, no dvouvaječné, aby byste museli být třívaječné. Nebo třívaječné, ne? Já no. nevím, jak se to rozlišovalo. Já taky ne, no. Ale já to beru, že dvouvaječní jsou na dvojčata, tak na trojčata by museli být trojvaječní. Takhle jsme o tom neuvažovali nikdy. No vidíte, to se... No tři vajíčka. No nejspíš ano. No ne, tak jinak by museli v jednom vajíčku být dvě. A v druhém jenom jedna, že jo? Tak no, trojvaječné, no. Ano, ano. Nevím, no tak to bychom se museli zeptat. No tak tady jsou fotky, když jste byli malí, chodili jste tady. Tohle je krásná fotka. No jo. To je krásný. Kukačky. No tak s váma museli mít rodiče strašný starosti v té době, to bylo těžké mít 3 děti, ne? Jako z hlediska té péče. To nevíme, to jsme byli malí. No ne, tak... No to určitě, no. Ale ona hodně, Jiřinka, i když byla malá, tak hodně pomáhala. Strašně jo. moc. Jako ta sestra. No protože byla pravou rukou vlastně maminky, že jo? Dříve hol, prostě ty děti tak nějak měli jiný přístup prostě k těm starším, teda k těm mladším sourozencům. No museli, no, ty starší. No, bylo to, ano. A naše maminka to stíhala. Ta na nás šila, ta na nás pletla. Ale tatínek pomáhal hodně. Komandovala nás, no. A tatínek pomáhal? No, jistě. Tak já se z 5 dětí, no. abyste nemysleli, že mluvíte s nějakým bulíkem. Jako. My víme. No a co je tohle? To je svatba. Ne. Ne, ne, to nám bylo 17 let a s tatínkem jsme šli na večeři do hotelu Škoda. Jo, tak jste si dali takhle, tak jste si žili. No jo. Do to hotelu jo. Škoda na večeři. Jo, a tady jste už carevny barevný, panečku, že jo? Ano, ano, to je z té naší oslavy 70. No, to je krásný. No tak vy máte ověřeno, že jste nejstarší trojčata, ne? Ano. To je ale krásný. A krásný je i to, jak výborně vypadá. To vypadá to, že to nějak pomáhá, když se taky narodí děti dohromady. No, asi jsou to geny taky. A geny taky, myslíte? Maminka vypadala velmi dobře, dlouho. Přestože no. no. To nebylo pro ní lehké, ta výchova, že jo, 5 dětí. No. A byla na to de facto sama, protože ona měla rodiče na Slovensku, takže tady v Čechách vlastně nebyl neměla tatínka. Zázemí jako. No. Vy ano. jste byli přibližně ve stejnou dobu těhotný, jsem čet. Ano. Čo? No, to je taky to je zajímavé. Paradox, no. To je zajímavé, přesně tak. My se Zdeničkou jsme se nemuseli vdávat a Evička po roce... A je zajímavé, že i ta naše Jiřinka o 2 roky starší, tak ty se nějak po měsíci, Evičko, jste se vdávali, tak nějak. A co, že se museli vdávat a no, my najednou... tenkrát, no. No a my najednou se Zdeničkou říkáme, Ježíš, my jsme v tom taky. Takže jsme všechny 4 tím pádem zároveň otěhotněli. No to muselo být v Plzni po vyražení, ne? No, taky, že bylo. Taky, no. že bylo. No a jelikož Evička jako prejčová, tak nám šila
že jo, stejné věci, takže jsme měli stejná paleta, stejné kabáty a teď jsme šli všechny tři, nebo rodiče tehdy už bydleli v Rokycanech, kde si postavili rodinný domek a my jsme jeli vlakem za rodiči a všechny tři, že jo, na nádraží, v kupé a teď jsme slyšeli ty poznámky. Já to budu citovat. Ne, neříkej to takhle. A tak to může říct, že to... Když tak to vypípá. Je to sranda, když jo, to není zase tak sprostý. To není sprostý. Takhle my ty ostatní řeči vypípáme, necháme tam tuhle. A co říkali za poznámky? Teď už to neřekne. Pošeptej to. Máme stejného picáka. Že máte stejného picáka? Tohle je dneska díl jak dělo. Danuše Šlajerová, Zdeňka Kilermanová a Eva Peteříková. Dámy a pánové, posaďte se ještě, posaďte se. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden. Na shledanou a mějte se krásně.